Chcete mít vždy po ruce zdravý snack pro celou rodinu? Ovocné plátky bez přidaného cukru jsou skvělá volba. Každý plátek je ze 100% lisovaného ovoce, což znamená, že v něm nenajdete žádné přidané látky a jsou vhodné pro vegany i celiaky. Z poloviny balíčku ovocných plátků získáte celou doporučenou denní dávku ovoce. Jsou praktickým zdrojem energie pro všechny věkové skupiny, který poskytuje potřebné živiny a sladkou ovocnou chuť. Zabalte pár kousků do svačinové krabičky pro vaše děti. Poskytnou jim cenné vitamíny a minerály pro jejich zdravý růst. Nebo si plátky přibalte do batohu na výlet či procházku. Případně pokud máte hektický den, hoďte si je do kabelky do práce. Dodají vám energii a pomohou vám se soustředěním a výkonem během celého dne. Na Dianě můžete najít plátky hned z několika druhů ovocí. Například malina, jahoda, mango, višně, borůvka, černý rybíz, jablko, broskev a pomeranč. Můj favorit jsou višně. Jaký bude ten váš?